Dnes slavíme 40. výročí mateřské školy Nekleš 1A a jsem velice ráda, že pozvání přijali většinou všichni zaměstnanci, kteří zde kdy během těch 40 let pracovali. Program byl vytvořen dětmi z naší mateřské školy, protože jsme využili jejich potenciál a byly to hlavně děti, které k nám už do mateřské školky chodili. A byla zde disco dance, byly zde dvě mažoretky, byl zde violončelista a byl zde cymbálovka Ondrášek. Hlavně bych chtěla poděkovat všem zaměstnancům, kteří pracovali a žili pro tuhle mateřskou školu, protože si myslím, že jsme společnými silami vychovali strašně moc generací dětí. A chtěla bych poděkovat také hlavně těm, co se starají o budovu mateřské školy. Finančně podporuje magistrát města Brna a UMČ Brno-Líšeň. Děkuji paní ředitelce za milé pozvání na oslavu otevření mateřské školky Nekleš. A jsem moc ráda, že pozvání paní ředitelky přijali i ostatní paní ředitelky a páni ředitelé všech líšeňských školek a škol. A tím navazujeme na tradici každoročního setkávání, kterou přerušil COVID. Přeji nejen školce Nekleš, ale celému školství v Líšni mnoho spokojených rodičů a radostných dětí.